Mezinárodní festival divadlo evropských regionů se v Hradci Králové uskuteční ve dnech 17. až 26. června. Největší divadelní přehlídka v České republice nabídne příznivcům divadla desítky divadelních představení, ale také koncerty, přednášky, dílny a talk show se zajímavými hosty z oblasti českého divadla, filmu a výtvarného umění. Další ročník Mezinárodní soutěže novinek ve světě růží je v Kuklenském rozáriu naplánován na 18. a 19. června. Uvidíte nejmodernější růže špičkových šlechtitelů z Německa, Francie, Belgie, Dánska i dalších zemí. Na jediném místě najdete přes 200 růží. Osmý ročník festivalu sociálních služeb opět představí široké veřejnosti plejádu poskytovatelů sociálních služeb v regionu. Na výstavních stáncích návštěvníci načerpaní nejen spoustu informací o těchto službách, ale mohou si také užít příjemný den. Akce se koná 24. června v prostoru mezi Univerzitou Hradec Králové a studijní vědeckou knihovnou. 150. výročí bitvy u Hradce Králové, které si letos připomínáme, přinese v závěru měsíce června řadu alternativ bližšího seznámení s touto bitvou. V Muzeu východních Čech můžete například navštívit hned dvě výstavy věnované této události. Jedna nese název Život v pevnosti, druhá pevnost Královéhradecká.